Takže ahoj lidi, vítejte u druhého dílu naší parkourové mapy. Je to jiná mapa. My jsme The Secret Craft a jsem tu dneska s Globem. Čus. Budu tady s ním pořád. Bohužel. A jak bych to řekl, takže vítejte na světě Jumperu, nebo na Jumper světě. Jumperu. Fileru. To taky. Takže aby jsme překonali tuhletu mapu, musíme skákat přes všechny biomy. Tři jsou celkem. Jsou tři, ukážem si je, takže můžete vidět water, earth a hell. Hell je samozřejmě peklo, že? Země a voda. Dál pokračujeme v pravidlech. No, v každém biomu je jeden klíč, který musíme najít tak. a tady ho umístit. A jinak zase nepokládat kostičky, nečitovat, takové. A hlavně nesmíte ničit a hodně zábavy. Ale navzájem se můžeme ničit. Ale PvP, prosím tě. Fajn, co máme v truhle? No, v truhle máme golden chest. Hej! Hej. V truhle nic není. A nějaký cigan se proběh. Můžem začít v Nether biome? Ne, vezmeme si... No. Já nevím, hej. Ty jsi divný, kamo. Ty jsi fakt divný. No, v minulém videu jsem měl žlutého teplouše, mohli jste ho vidět. Bože, ještě že jsem vám ukázal svůj skin, bo to bylo strašné. Ale dneska mám svého Maria. Jo, zase. Žlutý teplouš tak vypadá i normálně ve škole. Nic, dobré, začneme no. Takže, jsme v vodním jsou tady command bloky. Jo, toho jste si mohli všimnout. Měli jsme chvilku problém, než jsme je zpřístupnili na serveru. Samozřejmě já jsem neměl problém. Takže... Ano, první file. Druhý. Bože. Jsme rádi, že máme 6 odběratelů. Odběratelů. A nějakých 32 zhlédnutí videí. No 36? Víc už, víš, už to. Jo, jsem se koukal, tam bylo víc. Já nemůžu ani mluvit, kamo, protože když mluvím, tak prostě padám. Jo, Takže chvilku teď budem potichu. No a jak se máte? No já zase se spadnu, už nemluvím radši. Doufám, že hlídáš čas. Minule jsme si řekli, že budeme natáčet 15 minut a vyklobalo se z toho 33 minut. Já nemůžu skočit. Samozřejmě to mělo... dík, mal jsem tam vylez. Není zač. Samozřejmě to mělo 27 giga, to video. Jenom. Takže to je celkem masakr, no. Zas, hej. Nauč se skákat. No jo, ty taky. Ježišmarja, teď jsme to už dávali předtím. Jo, koukli jsme se jenom sem, jo, zatím, ať víme, jak to vypadá. Museli jsme tu opravit jeden bug, jelikož jsou tu kostky ledu, jak můžete vidět. Počkej, tam je checkpointy, uchyle. Jdi tam uchyl. Počkej, tenhle? Jo. Yes! No, tak už není. No, tak... Tak teď nevím, jak se tam dostanu, jej. To je jedno, já tu jsem. Já taky. Já ne. Dívej, jak mi to jde. No, ty mě chceš bloknout, že? Pozor, už tam budem. Sakra. Ne. Jo, pěkně. Sorry, že řvu. Tak takhle to dělají profesionálové. Dík, malem. Ne. Počkej, já tě zkusím. Jo, já mám napadej. Ne. Počkej, ještě jednou. Já mám napad, já jdu pryč. Fajn, jdi. Utíkej pryč. Kolik ještě minut? Nevím, 29? Můžete zde vidět. Počkej, co to je za inteligent. Jejda. Jaká kvítko. No, tady ta blbost, co tu je?
Jak se to jmenuje, lopu? Ne. Já nevím, co myslíš. Jo, to co? Nechápu, proč si ničí. Můžeš mi říct, jak tam skačeš? Já tež ne. Tam si to checkpoint. V minulém díle jste mohli slyšet v pozadí šustění novin. Zrovna moje babička si četla asi Blesk. No, běž tam, udělej to. Ne, já na tebe počkám. Tam budu zítra. Takže omlouvám se. Nevím, co to je online, nevím. Takže tak. Jo. O, pěkně, pojď ještě. Ještě 6, 5. Jo, Ježiši, tak tu vidíte weather. Myslím, že v 1.5 se to přidali, že si tak můžete pojmenovat svoje věci za zkušenosti. Ne za emeraldy. No a pokračujeme dál. No, jo, jsem tu. Takže dáme sem pačku, kde jsme to byli? Ano, tady. A nemačkej ještě ji nemačkej. A jdem dále. Jdeme. Tu jsme ještě nebyli. A třeba nějaká truhla by tu mohla být, ne? Ne, není. Hrajeme na Peaceful. Řekli jsme si, že to je lepší, jinak v pravidlech vlastně ani nebylo napsané, jak bychom měli hrát. Ani žádný pravidla nebyly. No, byly v té knížečce, co mám furt u sebe. Proč jsi neukazoval? Ukazoval. Ale tobě ne. Ano. To si mohl myslet. Omlouváme se za nějaké lagy. Bohužel nemáme svůj vlastní server. Je to server od Globa přes Hamachi. Takže je to Hamachi server. Bohužel nejsme zase tak lováti, jak někteří lidi. Teď jsme začali pomalu natáčet. A co si myslím, tak do budoucna furt budeme natáčet a přes Hamachi server, takže... Ne. Yes. No a jinak chceme se zeptat, jaké hry hrajete třeba například. Je mi jasné, Minecraft. Že Pokémony nehrajete určitě, ale... Já jo. No. Já jsem kdysi hrál Narutai. Já nevím, co to je. Zase tu jsem. Jsi nějaký pomalý, Globe. Já jsem zase. Strafy, ani ty mi nepomohli. Mám 30 fps pořád, mám 30 fps. Musím natáčet na 30 fps, protože má to 15 minut a... Ne, jsem to přeletěl. Hej. Nechně. Je květinka, jak květinkaj. Yes. Ty jsi tam neskočil? Musíš trafovat, teďka zkusím long jump, dívej. Jej. Yes. A tu furt nemůžu skočit. Tam mi něco chybí, hej. No jinak určitě se díváte na Minecraft Box, hej. A House v té jedné mapě. Taky to byla jump mapa. Tak používal game mod. Ne gay, ale game mod, jo. Kdybyste mi nerozuměli. To znamená, že vlastně, když něco nepřeskočil, tak mohl jak kdyby se mohl vrátit na to místo, něco jak checkpoint, já nevím, myslím si, že to nebyl špatný nápad. Bylo to rozhodně lepší, protože zatím vydali jenom 5 dílů. Normálně by to měl na 15, sorry Housey, nic proti. Jo. my tak na 30. Tahle, vybrali jsme schválně tuhletu mapu, ať prostě nemusíme. Můžeme failovat. Jo, přesně tak. Je krátká ta mapa, teda zase být krátká, jo. Řekli jsme si, že budeme nahrávat 15 minut. Kolik to je? 15 minut je 15 minut. Jo, už je 15 minut? Ne, zatím jenom 5 nebo 4, nějak tak. Se koukni, ne?
Já tady mám vedle sebe hodiny, neboj se. OK. Dík! Dík. Ne! Ty Yes. jsi viděl. Globe, nešli mě? Ne. Protože krokodil pod tím. Hej kamo, ale těším se na zítřek, protože, ne na zítřek, na pondělí. Sice jdem do školy, ale nechtěl bych vidět ty naštvané tváře, když zjistí, že musíme ve fyzice něco vymalovávat. No, Bude sranda, no. Každý bude chtít pomáhat. Hej, on má cheaty, on prošel normálně tím stromem. Ty máš pomalý komp. No, to si píš, že mám. Já jsem vlastně dávno nahoře. Já jsem vlastně dávno nahoře, jenom mě furt vidí, že tady běhám dokola. Aha. A tak už bys mohl zmačknout ten... Hej! Tak už bys to mohl zmačknout. Já tě nikdy nemůžu hitnout. Bože. Já jsem bol. Někdo tu vrtá, takže sorry, jestli to uslyšíte, jo. Ale prostě... Pruty má větry. Vypadni. Yes. Nech mě. A můžete slyšet novou hudbu. Dík. Ne. Můžete slyšet novou písničku v Minecraftu. Ticho teď, ticho. Hej, už toho ne, ale pořád držím ten čudlík tady. Večko držím, přitom ho držet nemusím, ale on by neslyšel, co říkám. To už není špatný nápad. No, ty mě pomlouváš, to slyším. Teď bych ho mohl pomlouvat, hej. Co? Ne, nic jsem neříkal o tobě. Jo, jsem tu. Téma pana 15 minut. Ano, necháme ho skočit, ještě jeden, druhý a Yes. jdeme zpátky a vítejte na našem spawnu. Takže máme další tlačítko, to není tlačítko, pačka, dej si ji tam. Ano, a jdeme do poslední etapy a já si musím vypnout tu příšernou muziku. Hoříš. Proč hořím? Yes. To je šulín. Hej! Nenadá. Doufám, že zhoříš v té lavě, hej. Ne. Jak jsi zbělal? Yes, já jsem venku. Venku? No, to máš blbě. Teď všichni budeme vidět, jak si dává game mod. Ne gay, ale game mod. Jo. A tu je voda, jo? Kdyby náhodou. Ježišmarja, to musí být zrovna v hlavě. Chudák. To ty rání. Nech mě. Kde se? Já tě vidím ve zdi. No jo, to se stává. Proč vám furt skáču? Tam nemáš skákat doleva. Máš skočit na ten plot. Tu jsem celou dobu. Au. Ne, ty jsi naše knížka, takže jsme venku, jak můžete vidět, jsme venku, jo. Já mám tu knížku a i boty. Glob je tam. Už se sranda? Oba dva jsme venku. Tak počkejte. Uděláme si místo. Já jsem viděl lavu. Yes. To je normální u tebe. Tohle to autor mapy nedomyslel. Zase ano. Klobe? Zabiju tě zítra. Tenhle ten server je čistý bez pluginu. Což znamená, že tu není ani spawn, nic, takže to příště musíme dát bucket, aspoň. Ať tu je nějaký spawn. Že, Globe? Tak určitě.
No a dívejte, jak lítá. No, to není možné ani. Hej, ale... Je. Chtěli jsme to dohrát. Já to fakt nebudu retrovat, už to budu mít 40 minut. Je mi jasné, že už teď to má nejméně 20. Nemá 10. A ty jsme začali. Sakra. Já nevím, proč nemůžu skočit na ten plot. Nice, teď jsem tam byl malem. Já vím, já jsem se portoval. Takže jsi mě zbrzdil. Ne. Hej. Doufám, že si zase spadnu do lavy. Tě nemůžu nikdy trefit. Najednou, co? Ne. Já tam nemůžu doskočit na ten plot. No jak je to možné? Se rozběhneš? No asi to bude. To bude asi tím plotem. Mu řekni, ať uhne. Teda ať to... Já si tak pak spočítám, kolikrát si umřelej. Tak skakej, já to jdu spočítat. Raz, 2, 3, 4, 5, ne, to jsem byl já. 5, 6, 7. No jo, 7krát. 7krát. A já jen jednou. Jak je to možné? A co? Jedno jo, určitě. No jo, jednou. Dík. Tam máš vodu, když tak. Škoda. A jako byl generátor, jo. Já tam prostě neskočím. Osm. Ne. Dvakrát. Ale už si nebudem žduchat, ne? Ne. A lagy. Kde jsi? Já tě nevidím, hej. Ne, Zas. to nebyly lagy. Já na ten plot dneska ani jednou nevyskočím. Já ho nevidím. Kde je? Jedno jo. Já už jsem na konci. No to doufám. Zabij se, ať tě můžu vidět. Už tu jsi? Nice. Jsem v tobě. Hej, můžeš mi říct, kdo to vždycky trefí? Takže... Tak. A máme další klíč. Já ho mám. Tak a teď ho tu dáme. Lagy. Tu by se nám asi měli otevřít dveře, nevím to jistě. Ne. Neotevřel. Ale jo. Co? Půl tu teleportu ultimate behind. Jak Co tam bylo, prosím tě? Si ze mě děláš prdel, ne? Teďka je. Na, za tebou. OK, final challenge. In the next room you will have to fight your way through a very long hard mixed type of ultimate biome. Takže si to přečtěte sami. Já jsem parkour master. Má si šel doleva. Jelikož nevidím přes tvůj pisk. Já jsem teď neviděla, Já to nemůžu nikdy skočit. No víte co? Globe, pojď sem. Pojď tady. Tak se všichni koukněte, jak to pěkně vypadá a můžete se těšit určitě na další díl. To blbne, ale už to je 15 minut. Jo, už to je víc jak 15 minut.
Nevím, 3/4 hodiny. Takže... Není, začínali jsme o půl. Dívejte, jak on to dělá. On je divný. Fajn. Tak budeme rádi za každý like. Zanechte komentář, že jste si aspoň dívali. A lepší by byl odběr, ale hodně odběru. Hodně, když tak sdílejte toto video. Budeme velice rádi. Tu je checkpoint, super. Já se naučím. A uvidíme se u dalšího videa. Takže zatím, čau. Ty čau neřekneš? Já tě biju, tak čest. Nebij mě, čest.